krásný den, vážení diváci. Dneska ve studiu, už to tady začíná. Dneska ve studiu s naší hvězdou a tornádem v jedné osobě se Sandrou Pogodovou. Já vás srdečně zdravím, doufám, že máte hezký den. Ahoj. Ahoj. A protože si to začala sama takhle, tak hned první mou otázka, jakou máš pogodu? Já se mám báječně, fakt. Je to jako lepší a lepší, že se dostávám takových stavů, že je mi všecko s prominutím tak jako jedno, jo, že už to mám tak jako uvolněný a jen tak sleduju, jak jako žiju a jsem spokojená, že mám pocit, že opravdu speciálně poslední rok, že se ta moje transformace, kterou procházím třeba teďka hodně intenzivně poslední 3 roky, tak teď ten poslední rok se to tak jako pošťouchlo a že dělám teď to, co vlastně mám, tak jsem taková spokojená, všechno tak jako přijímám, jak to chodí. No, jsem uvolněná. Míň jako se reaguju na... Dřív jsem byla taková hodně, jsem hned naskakovala do situací, hned jsem zaujímala postoje a názory na všechno a teď na to tak jako prdím, nechám to tak proplouvat. A že jsem jako dost líp, no. Jsem hodně spokojenější. A zrovna tohle, co teď říkáš, tak nám to trošku ale jako kdyby rozveď, jo? Jako když říkáš, že za ten poslední rok se toho stalo hodně a že se cítíš líp, tak určitě diváky bude zajímat, jak jsi to teda dosáhla. No, já když jsem tady byla tuším naposled, tak jsem hodně mluvila, to bylo někdy na začátku té transformační doby, někdo tomu říká pandemická doba, já tomu říkám transformační doba, tak jsem mluvila o tom, že jsem prošla terapii Ibogou, což je jedna z bylin medicamentů, který léčí naše podvědomí. Asi nejslavnější ayahuasca, jo. U nás tady v Čechách rostou lysohlávky, na těch se dělá dobrý terapie. Iboga je africká bylina a mluvila jsem tady o tom, že jsem před 2 lety prošla vlastně 2x po sobě terapii Ibogou. A tenkrát mi to hodně jako nastartovalo fakt velkou už transformaci a myslela jsem si, že to je ono, máme hotovo, jako perfektní. 2 roky jsem potom vlastně fungovala v nějakých těch energiích, kdy se na těch 2 terapiích hodně věci uvolnily. Otevřela se srdeční čakra, pročistily se mi věci. No a teď v létě, to znamená, že je to třeba nějakého 5,5 roku, mi říkala kamarádka, že by chtěla jít znova na Ibogu. A mě to najednou tak řeklo, jdi Sandro, jdi po 2 letech, jdi znova. Jdi do třetice všeho dobrýho takzvaně. No a pro mě tam se jako přihodilo, že mi došlo, že před 2 lety ty první 2 ibogy byly fakt velký čistky. To bylo opravdu jenom pročišťování prostě bloků a záseků. A všecko se to uvolnilo. No a teďka na té letní iboze se mi vlastně otevřelo 3. oko. Já jsem začala, že stalo se mi tam, že jsem viděla se zavřenýma očima, začaly mi chodit jako jasnovidný, jo, to, tak jsem na to tak jako zírala, protože mi se tohle v životě nestalo. Já jsem takový člověk, co hodně ve hmotě, jo, že jak někdo má ty vize a chodí mu světelný kód, já nevím co, tak já nikdy nic, že jo, já úplný dřevo. Někdo stál na nějakým silným místě a ty říkal, tady ty energie jedou a já nic, já pařez tam stojím, říkám, měť jako, měť. Tak tohle se mi začalo právě, že hodně měnit. No a tak vlastně, už tam taky takhle postáváš? No teď se mi to jako děje, že já jako první jsem z toho byla trošku vyděšená, protože jsem o tom slyšela, když se to děje jiným lidem a mně se to nikdy jako nedělo. A teď mi začaly třeba chodit zkazy, že terapeutka Anička Štrauzová, že mi vzkázala přes kamarády, otevřela se ti kristovská energie, já čuměla, co to je, jak jsem to zjišťovala, energie léčení, jo. A teď jsem si říkala, a to je tak něco speciálního, nebo ne? Ne, pak zjistíš, že to může mít každý, ale jde jenom o to, když si to zprůchodníš, když si to prostě otevřeš, jo. Jinak ten dar může mít opravdu úplně každý, to není nic jako, jo. A no a na té 3. iboze v létě jsem šla vlastně na začátku prázdnin, tak 2 noci po sobě a já jsem vlastně požádala i Bogu, že jsem začala už cítit, že jak se mi začal měnit život, začala jsem se zprůchodňovat, tak ono to začne přitahovat ostatní lidi, ostatní bytosti. A to nemusíš nikomu vykládat a dokazovat do světa. Já jsem se změnil, mě se otevřela srdeční čakra teďka. Já jsem to nikomu jako vlastně necpala, nevykládala. A najednou přes moje sociální sítě mě začali lidi hodně psát. Sandro, viděl jsem tam s váma rozhovor, působíte uvolněně, zkrásnila jste, co se s váma stalo, jak jste to udělala, je vidět, že jste šťastná, jo. Začali takhle lidi a začali mi psát, normálně mi začali psát svoje životní příběhy. Sandro, řeším tohle a tohle, co byste udělala, jak byste to řešila, jak jste se vy dopracovala k tomu,
že je vidět, že jste teďka šťastná a tohle. A mně se začalo dít, že když jsem ty zprávy četla, tak se mi začaly normálně načítat odpovědi, což se mi nikdy dřív nedělo. Že jsem viděla, že najednou jsem tam začala těm lidem něco odepisovat, ale cítila jsem, že jim neodepisuje Sandra Pogorová. Že jim prostě, že jenom já jsem nějaký transformátor, teda aby to, jo, který použít to tělo fyzicky k tomu, ale že ty informace chodí skrze mě, že přesně vím, co tomu člověku mám odpovědět. Teď jsem na to tak jako čuměla a říkám, aha, tak něco se jako evidentně děje. No a teď to začalo přicházet, jo, že tamhle mě pozvali na rozhovor a úplně se mi to otevřelo. Pak jsem šla na další rozhovor a teď jsem viděla, jak mluvím třeba hodinu z patra a jak ale ty informace jdou skrze mě. Tak jsem si na té iboze požádala, říkám, hele, mně to jde evidentně do nějakého léčení, nebo blbý slovo, jo, ale sdílení svého příběhu a inspirování ostatních lidí, aby můj příběh inspiroval k tomu, jak to třeba zkusit udělat, aby se jim žil, aby byli šťastnější, aby se jim žil lepší život. A já jsem na té iboze jsem si požádala, první noc říkám, hele, já cítím, že mi to jde do nějakého léčení. Já ještě nevím přesně, kudy se ta cesta ubírá, ale vidím, že si mě začali čím dál víc vyhledávat ostatní bytosti a chtějí ode mě radu, jak jste to, Sandro, udělala. Je vidět, že jste prošla změnou, je vidět, že jste šťastná, řekněte mi, jak jste to udělala. Říkám, OK, takže toto mi, a říkám, tak fajn, Ibogo, buď tak hodná, jestli to má jít do nějakého léčení lidí a třeba do budoucna do nějakých terapií, nebo to nevím, tak je mi jasný, že to nemohu dělat z pozice staré Sandry Pogorové, z pozice ega. Je mi jasný, že toto tělo je teda nějaký nástroj, skrze který mají chodit informace. Mám ty hlasivky na to, abych to říkala, nebo ty prstíky na to, abych někomu tu zprávu napsala, ale to je vlastně jenom jako když psací stroj, je to jenom prostě ten, jo, ten mikrofon nebo to. Ale ta informace musí přijít odjinud. Říkám, OK, takže to bude chodit ze zhora. Tomu rozumím, tomu modelu. Říkám, takže Ibogo, buď tak hodná, pročisti mě, abych byla jak průchozí, jak tunel na světlo. Aby to skrze mě chodilo, abych to nikde neblokovala svýma nízkýma nějakýma energiema. A opravdu tu první noc jsem cítila, jak ta Iboga, ona jela jak skener. Ona jela prostě ze zhora dolů a pročišťovala ještě ty zbytky, co se před těma dvěma lety nedodělali. Takže se to celý dočišťovalo. Nejvíc mi to zase jelo na tom solar plexu, si vzpomenu, před dvěma lety na Iboze. Největší problém jsem měla s trávením, se solar plexem, tam je to ego usídlený. Nemohla jsem v životě strávit věci, proto jsem měla problémy s trávením. A teď třeba v to léto, když ta Iboga jako jela skrz, tak taky. Dřív jsem ty Ibogy musela vzít daleko víc, aby se ty opravdu jako zvedly ty stavidla, aby se to uvolnilo všechno. Teď na ty poslední terapii už jsem viděla, jak ani tolik té Ibogy nepotřebuju. A teď mi šlo hlavou. Mám si vzít ještě tu poslední pátou dávku, protože to se tam dávkuje po hodinách, jo. Mám si vzít tu poslední dávku. Nebudu si ji brát, už mi je špatně, co když se pozvracím, nechce se mi a přišla mi a tak říkám, co to řešíš? Ibogo, mám si to a přišlo mi. Vem si i tu poslední dávku, protože jestli chceš dočistit všechno do těch nejzaších rohů, tak potřebuješ mít silnou dávku Ibogy v sobě, aby se to dostalo fakt úplně všude. Říkám, OK, tak jsem to poslechla, nadspala jsem tam tu poslední dávku a to jenom to vlítlo do toho solarplexu. A to bylo fakt, jak když ti tam normálně někdo najde úplně to poslední zákoutíčko a takhle to vytáhne ven. Nebylo to teda úplně příjemné na fyzické úrovni, ale protože už jsem před dvěma lety věděla, jak to vypadá, to, tak jsem to jako zvládla. A tu první noc jsem cítila, jak mě to celou prostě proskenovalo a komplet mě to pročistilo. A pak se mi začalo dít na druhý noci. Jsem normálně ležela s těma klapkama na těch očích a najednou jsem začala vidět místnosti, židle, sloup, kytka a říkám, že to si při plným vědomí na té terapii a říkám, jsem tak zmaštěná, že nevím, že mám na očích klapky. Jsem tomu nevěřila. Se to nikdy nestalo, že vidíš, jsem o tom četla v těch knížkách, ty jasnovidní děti, zmačkáš papír s textem, oni si to dají tady a přečtou ti, co tam je, jako jo. Tak, a tak jsem říkal, ne, počkej, máš ty klapky na očích, no a tam je židle. No je tam ta židle, jsem si to tak kontrolovala prostě. Tak říkám, aha, to je ono. A najednou jsem viděla, fakt to třetí oko, jsem viděla takhle tu bulvu, ona se takhle otevřelo to oko. Jsem měla pocit, jak kdyby se takhle 300, prostě se otáčelo úplně dokola, koukalo.
A říkám, jo, tak to je ono, takhle to vypadá, když se otevře třetí oko. Byla jsem úplně tím fascinovaná. Začaly mi chodit jasnozřivý momenty, že jsem viděla věci jako z budoucnosti. Mm-hmm. Toho jsem se trošku lekla, že jsem říkala, ne, toto mě jako zatím na to já ještě si neumím zpracovat. A říkala jsem, toto ještě zatím nežádám, prosím vás. To jako já mám už dost hoňků s tím, že vidím se zavřenýma očima. Takže jsem si tam jako v klidu to a říkala jsem, ať mě to hezky pročistí a ať v klidu zvládnu všechno, co má jako přijít, ať tam nemám prostě, no a opravdu po té poslední terapii v létě, já jsem měla pocit, jak kdyby fakt někdo takhle zvednul stavidla a teď se začalo valit ven ze mě vlastně ta energie a najednou přesně přijdu na rozhovor k Tomáši Lukavcovi a Tomáš na mě kouká a říká, založ si YouTube kanál, jsi na to ready a mě by to samotnou v životě nenapadlo a já, počkej, myslíš, že mám jako točit jako videa? On říká, začni točit videa, lidi jsou na tebe ready, začni sdílet prostě ty informace. A říkám, no tak OK. Takže jsem si založila YouTube kanál. Začal jsem tam dávat videa, teď mám jich tam pár jenom, že zatím na to nemám moc čas. Obrovská odezva od lidí, ale obrovská. Píšou mi na sociální sítě, když přijedu někam hrát, tak za mnou přijdou a říkají, paní Pogorová, třeba, nevím, video o odpuštění, jo, kde dávám tip na Ho'oponopono a jak mě zafungovalo Ho'oponopono. Vysvětluju vlastně, jak jsem dřív nechápala, když někdo chytrý vždycky tam bylo, že jo, tvůj nepřítel je tvůj, nebo vaš si nejvíc svých nepřátel, je to to nejlepší, nebo když ti někdo uštědří ránu, nastav druhou líc. Já jsem to nikdy nechápala, tyhle, jo. Teď, když jsem si prošla tou proměnou, tak jsem najednou pochopila, aha, to je o tomhle ve skutečnosti odpuštění. Udělala jsem o tom video a mě začali lidi psát. Paní Pogorová, konečně jsem pochopila, nebo pochopil, o čem je ve skutečnosti odpuštění. Dřív jsem to praktikoval, nefungovalo mi to. Najednou mi to... A já mám úžasný odezvy na ty videa, a takže mě to zase dává jistotu, že ano, děláš to, co prostě máš. A ještě a začala jsem najednou, začali mě tohle léto zvát na festivaly na duchovní téma. Takže já jsem najednou začala jezdit dávám jako s přednáškama, tak jsem říkala, jak to pojmenuješ? Úhel pohledu. Bum, hned to tam najelo. Tak a teď jezdím s přednáškou úhel pohledu zvou mě po celé republice, aniž bych to někde jako extra avizovala. Hmm. Prostě když se jako člověk fakt otevře, tak ta energie tvoje, ona si prostě už přitáhne do života ty správné lidi, ty situace, ty věci. A to se mi opravdu děje teď od léta. A já najednou teďka cítím, že herectví, první polovina mého života, to byla příprava. Já jsem to herectví měla dělat hlavně z toho důvodu, abych se naučila mluvit z patra, abych se nebála předstoupit před lidi a v klidu mluvit, a abych se nestyděla, abych nebyla nervózní, abych uměla pracovat s jazykem, protože já třeba popisuju nějaký situace, teď, aby mě napadlo, jakou asociaci mám použít, abych to lidem dokázala přiblížit. Mám oskoušený diváky ve smyslu, že umím nacítit, kdo mi sedí v sále a jakým způsobem s ním mám komunikovat. A to chápu, že prvních 45 let mého života, to herectví dejme tomu nějakých 30 let, to dělám jsem od nějakých 14, to dělám jakože profesionálně, tak cítím, že to měla být příprava. To není to skutečný, proč se tady inkarnovala do tohohle toho těla. To přichází až teď v druhé půlce života. Ty máš pomáhat lidem. Ty máš prostě svým příkladem ukazovat jim, jak jsi to udělala, jak to inspirovat je lidi. A najednou, když to dělám, tak uvnitř mě se rozlil nádherný pocit, kdy cítím, že ano, toto je skutečný důvod mé inkarnace v tomhle těle. Toto je ten důvod, proč. A najednou mi napíše typek na Instagram, úplně cizí kluk, paní Pogodová, maminka mi na vás dala odkaz, koukal jsem na vaši, jak jste byla někde v talk show, a najednou mi přišla informace, kluk, nějaký channeler mi to psal, jo, co dělá channeling, že mu chodí prostě. A poslal mi, mám tady pro vás zprávu od vyšších bytostí. A tam mi napsal a přišlo mi. Gratulujeme ti k tvému probuzení. Jsme rádi, že už jsi teď tady s námi. Tvým úkolem je inspirovat ostatní bytosti, proto seš tady v tom těle, zvolila jsi diamantovou cestu, gratulujeme, jeď, těšíme se na spolupráci. Ona to takhle čuměla, to mi přišlo v létě asi týden po té iboze, ne? Říkám, aha, ok.
Teď mi začaly chodit takovýhle potvrzení prostě, jo, když vidím, jak lidi se mnou komunikují a to, tak cítím, že dělám to, co mám a nejvíc mě na tom baví, že jsem v tom ještě jeliman hroznej, že jsem na začátku té cesty. To je obrovský dobrodružství, jo. Hmm. Ale fakt mě to naplňuje takovou, no, láskou, takovým krásným pocitem a spokojeností, že jo, Sandruško, dohrabala ses tam, vyřešila si svý mindráky, pročistila ses, už neřeším fakt jako sebe a když se mi někdy stane, což je normální, jak jsme lidi, že stanu někdy takzvaně, já tomu říkám, pindou ke zdi ráno, to cítím hned, vím, že aha, paninka má dneska načato, paninka dneska bude zahudrovadlo, jo. A většinou do 15 minut ze sebe začnu mít srandu, protože mi to přijde komický, jak se prožívám, jak někdy má člověk fakt den, že stane a teď se prožívá a je prostě načuřený, jo. Tak dřív bych v té energii visela celý den. A teďka vlastně, já fakt většinou do 4 hodiny dostanu sama ze sebe záchvat smíchu. A musím říct, že se mi hodně zjednodušil život v tom, že jak všecko dřív mi přišlo komplikovaný, jo, tak teďka já ráno vstanu, když se vzbudím, tak podle pana Eduarda Tomáše řeknu jenom, nechcou všechny bytosti na světě šťastný, všem bych přála mít ten pocit, co mám, že se fakt cítím úžasně, všecko mě baví, zajímá, nic si neberu jako osobně teďka, nebo když mi to přijde, tak chápu, že to je nějaká zkouška, že mám rozklíčovat, proč se mi to děje. Takže já pak požádám Pána Boha, abych v ten den zvládla s pokorou všechno, co mě potká, abych měla dostatek lásky a trpělivosti v sobě, že když něco nepochopím hned, což to dřív to byla moje specialita, se mi dělala nějaká situace, když jsem ji nerozuměla hned, jak jsem berana, jsem byla tak naštvaná, tak nerudná, teď jsem se tím, jo, a říkám, Pane Bože, dej mi dostatek laskavosti, trpělivosti, a lásky, abych to hezky zvládla dneska všechno, když něco nepochopím, no tak to nepochopím hned, třeba to dojde zítra, za rok, za 10 let, až to mám pochopit, tak však já to pochopím v klidu. Takhle projdu tím dnem, pozoruju se, jak to zvládám, nezvládám a večer si jenom mám jediný kritérium. Byli lidi rádi, že tě dneska potkali a velice se mi tím zjednodušil život. Tak v tom případě máš dneska splněno. No, ty jsi zlatý. Mimochodem, teď jak jsi o tom jako mluvila tady, tak jsem si říkal, jak já jsem úžasná bytost. Kolik jsem ti dal prostoru? No samozřejmě. A pak přišla ta druhá odpověď a ta říkala, myslíš si, že by si dokázal si vzít slovo zpět? Jak jsi byla rozjetá. Jo, takhle, dobrý, jo, tak jo, tak jestli to, doufám, že neusurpuju nějak, prosím ne, to tě. Ne, dobrý, ne, ne, to já si dělám legraci, protože to je super. Víš co, víš, kdybych se chtěl jenom zeptat, jak popisuješ tu svoji cestu, jakou roli teda ještě v tvém životě vůbec hraje teďka herectví a jestli existuje nějaká poloha, kdy může herec, herečka vědomá hrát? Určitě může, jde o to, co si zvolíš za prostředek, kterým chceš lidi oslovovat. Málo kdo to ví, Táňa Vilhelmová je velice duchovní člověk, velmi. Táňa prošla velikou transformací, je úžasná. A Táňa oslovuje lidi, ostatní bytosti, skrze svoje herecké umění. A troufám si tvrdit, že u toho zůstane. Dělá to skvěle. A ona má ten dár, jo, oslovat. Její partner, že jo, Vojta má obrovský dár, když zpívá, otvírá se lidem srdeční čakra. Při jeho zpěvu dochází u některých lidí, kteří jsou připraveni, dochází k sebeléčení. Pro něho je ta cesta zpěv. Pro Táňu herectví. Prostě její bytost si vybrala tuto cestu, jo. U mě, u Sýmy Babčákový, tam je to vidět, tam to valí do toho duchovna ve stylu, že nám to jde směrem do terapii, jo? Že to vidím, že Sýma ta jede třeba improvizační divadlo hodně, ale jde jí to hodně i do přednášek, že přednáší, prostě chodí, mně se to tam taky otvírá tím stylem. A za sebe musím říct, že jako v herectví dobrý, pěkný, slušný střed, dobrý den, ale vidím, že když teďka jezdím s přednáškou Úhel pohledu, což se mi právě hodně otevřelo, začal mi volat, že jdu s přednáškou Úhel pohledu, tak já vidím, jak používám ten herecký a ten humor a tu komediálnost, jo, to, že ovládám, že jsem komik,
tak jak to vlastně používám při těch přednáškách a mě to daleko víc naplňuje a vidím, že to na lidi má daleko větší záběr, než když bych se schovávala za nějakou roli a hrála nějakou jako jinou postavu. Mě nejvíc vyhovuje, když jsem teď už zjišťuju, v současné době, teda uvidíme, co se bude do budoucna, nikdy nevíš, jo. Ale v současné době mám stav, kdy mi vlastně nejvíc vyhovuje být za Sandru Pogodovou a nechat lidi, ať se podívají do mě, ať se podívají, jaký mám v sobě energie a jak to funguje. Mm-hmm. A jako inspirovat je. A vždycky říkám na začátku každé přednášky, vemte si jenom to, co s váma rezonuje ze mě, to, co se vám líbí, to, co byste si chtěli načíst u sebe, do sebe, to, co byste chtěli aplikovat ve svém životě, co se vám líbí u mě. A to je krásně, jak jsme svobodní bytosti, že se každý může rozhodnout, kterou částí života někoho jiného se nechá inspirovat. Jo? Hmm. A já ti to můžu jenom potvrdit, no. Jsi velmi inspirativní a já se cítím normálně i trošku jako poléčený tady. Je ti fajn se mnou? No, jasně. To teda taky musím říct, je tak zajímavý, že když totiž se člověk pořeší mindráky a pročistí akorát se... Akorát mě zírá to tvoje třetí oko. Pamatuji se, jak byl ten pořád Magion. YouTube. Jak byla ta znělka, tam byl si taky ten lítací tajem, z něho vyjelo to oko. Toto jsem já viděla na té Iboze, do mě mi také vyjelo to oko, jo. Magion, to už to jede. Ale je pravda, že když se totiž setkáš s člověkem, kterýmu se otevřela srdeční čakra, pořešil si prostě mindráky věci a to, tak jenom tím, že se dostaneš do jeho biopole, tak pokud jsi ready, tak ti se ti nastartuje samoléčení. Mě normálně po přednáškách začali, že to fakt nemám ze svý hlavy, mě začali psát lidi, mě třeba napsala paní, já jsem tam mluvila o rodičích, a že se s nima člověk může pročistit věci a spojit se s nimi, i když jsou mrtví, protože jenom tělo je mrtvý, ta duše je nesmrtelná. To znamená, že jo, když, protože je to hodně důležitý říct rodičům, miluju tě. Ať už máte jakýkoliv vztah, ať už ten rodič tobě má jakýkoliv postoj, to fakt ti nemůže zabránit v tom, aby to došlo s mojí maminkou, jsme měli velký problémy a já jsem najednou pochopila, že já ji nezměním, její vztah ke mně nezměním, ale můžu změnit svůj vztah k ní a uvědomila jsem si, že jsem jí strašně dlouho neřekla, že jí miluju a že jí to mám začít říkat a říkat jí to často a objímat jí, že třeba mám moc hezký harmonický vztah s tatínkem a že najednou mi je líto, že ona si myslí, že ho miluju víc. Takže je potřeba jí to říct a najednou se říká, maminko, po té Iboze se mi tak říká, maminko, já tě miluji, dlouho jsem ti to neřekla. A teď jsem viděla, co se děje, jako, jo, energeticky, jak se to, když od tebe to je jako čistý a jde to tak, jak to. A mě napsala třeba paní, Sandro, jela jsem z přednášky autem, objevil se mi před předním sklem můj tatínek, který je mrtvej už, a teď jsme vedli dialog, pročistilo se to, tatínek odešel do světla, já jsem plakala, uvolnili se věci, otevřelo se mi to, ta Pandořina skřínka nepořešená se mi otevřela u vás na přednášce. Napíše mi paní, měla jsem několik aha momentů, když jsem se dívala na vaše video o odpuštění, najednou mi docvakly věci, začalo se to pročišťovat. Takže už jsem pochopila, že když se opravdu dostaneme do blízkosti jiné bytosti, která má pořešeno, je pročištěná, tak nám to může spustit sebeléčení. To není o tom, že nás léčí ta bytost. Nikdy vás nikdo nemůže vyléčit. Můžete se vyléčit jenom vy sám. Vaše vyšší já, to vám s tím pomůže. To je váš nejlepší rádce, nejlepší kamarád, nejlepší léčitel, vaše vyšší já, vy sám prostě. No, tak takhle to asi funguje i teď. Cítím se skvěle. Je, tak to mám radost. No. A víš co? A teď, jak jsi jako krásně načrtla, co teďka žiješ, tak kam to teda směřuje? Pokud to někam směřuje? Teď se to tváří, takhle uvidíme. Já se strašně nechávám ráda překvapovat, jo. A už jsem se naučila, že někdy se mi fakt věci mění úplně ze dne na den. Jeden den mám, jo, že vidím věci takhle, a druhý den se probudím, říkám, ježiš, ono je to ještě až tamhle teďka. A za chvilku zase uvidím ještě za ten další kopeček. Teď je současný stav, kdy žiju 30 let v Praze a pochopila jsem, že tak nádhernou Prahu, jako když byla vylidněná za pandemie, už neuvidím. Jít po Karlově mostě, kde byli tři lidi, projít kampu, kde nebyl nikdo a konečně nacítit tu magickou Prahu, to, co ona je, to je fakt jako alchymistické město, má nádherný energie. Ale když je plný těch turistů a lidí a hodně se jede ten biznis, tady se hodně ty energie přetahují mezi lidmi a tak,
tak já jsem v životě si tu Prahu nenacítila vlastně ten potenciál, který v ní je energeticky. Já jsem to neuměla. Někdo to možná umí s tím hafem těch, jo, toho milionu těch lidí. Mně ne, mně to nešlo. Takže já jsem najednou během pandemie zažila Prahu bez lidí a říkala jsem si, jsem ráda, že jsem to zažila, je to úžasný. A pochopila jsem, že můj život v Praze se pomalinku uzavírá, ukončuje a že chci do klidnějších energií. Hele, mě bude za 2 roky 50. Já to cítím, jak mě to žene prostě ven z města. Začala jsem hodně jezdit do Beskyd. Já jsem Hanačka z Olomouce. Začala jsem hodně jezdit do Beskyd. A ta energie tam je mi neskutečně příjemná. Jako pro mě jsou Beskydy jedno velký tepající srdce. Nádherný úplně. A říkám si, mně se tady jako hodně líbí. Je to hodinu od Olomouce, kde už moji rodiče už jsou ve věku, je potřeba, chci s nima trávit čas, chci se o ně začít starat, jo, tatínkovi bude 80 za chvilku, maminka už je tam, co bydu taky, jo, takže říkám, chci jim být blíž, takže hodina z Beskyd nebo 3 hodiny z Prahy, jasně, že je to rozdíl, jo, a moc mě inspiroval Marek Jelínek s Domčou Trojanovou, že jo, který dělají hovory ze země v Maringotce, zpřátelili jsme se, vidím, jak se jim tam žije. A najednou mi přišlo, nech si postavit maringotku. Udělej si prostě ostrovní systém se solárama, ať se odpojíš od systému. A to normálně mi to přišlo. A teď je krásný, jak já už úplně odevzdávám ty věci, takže bylo. První bylo, že se chci odstěhovat do Beskyd, jo. A teď bylo hezky, já pozoruju vždycky, co jede mysl a co jede srdce. Že se to pořád furt učím. A teď bylo, že se chci odstěhovat do Beskyd. A první, ta mysl, jak je zvyklá, tak začala vymýšlet. Dobře, takže jak to uděláš? Jak to vymyslíš? Tak zjistí si, kolik stojíš, by si koupila dům, že první, co tě napadne, koupím tam dům s loukou, že jo, to je takovej ten model, jako. Tak ta hlava začala vymýšlet. Dobře, takže jdi na ten internet a podívej se, a teď koukám, no ale to stojí 3-4 miliony prostě, koupit si Beskydech dům, jo, s nějakým zahrádkou nebo s něčím. Říkám, a to já nemám. A já si peníze půjčovat nechci, že já to nemám ráda, když někde dlužím a pak vrátíš 3x tolik, než jsi spůjčil, a tak prostě říkám, to pro mě není ten model. Já jsem zvyklá mít vždycky na všechno jako peníze. A teď jsem věděla, že mám nějaký prachy našetřený a říkám, a teď jsem se to snažila vymyslet a furt mi to jako nešlo. A nebo jsem se v půlce ty myšlenky zastavila a říkám, my to tady hlavičkou, to chceme umyslet, paní Pogodová, že? Říkám, takže dost a bylo. Já to takhle už dělám. Takže jsem ready na Beskydy. Jaro 2023 se stěhuju do Beskyd. Mám tolik a tolik peněz. Zařiďte to. Pošlete mi, jak se to má celý vlastně udít. Ať to nevymýšlím hlavou. Nechala jsem to bejt. To vypadá, jako kdybys to zadala do České pošty. Já takhle zadávám. To bych se načekala. Já takhle, abych já zadávám. Já vždycky řeknu, jsem ready a na to, a na to. A nechám to bejt. A říká, a jenom se starám o to, abych byla co nejvíc přítomnosti. Protože abych pak poznala, že přišel ten signál. Hele, a já jsem si tohle zadala, říkám, vidíte, že se to tady snažím umyslet, starý model, na to kašlu, takže mám tolik a tolik. A od jara 2023 chci být v Beskydech. Pošlete mi, jak to mám udělat. A pár dní na to, jsem v Beskydech, sedím s Markem u ohně, takhle si povídáme a Marek Jelínek mi říká, no a líbí se ti, jak tady žijeme v Maringotce? A já říkám, no to perfektní, to máte úplně skvělý. A on, s těma penězma, co máš, budeš mít Maringotku i se solárníma panelama, a ještě budeš mít ostrovní systém, úplně se odpojíš, prostě najdeš si jenom pozemek, kde je vrt v zemi, nebo studna, a budeš úplně soběstačná, samostatná, a fakt ti na to ty prachy vyjdou úplně v klidu. A já, díky, skrze Marka mi přišla ta odpověď na to, o co jsem požádala. Říkám, aha, dobře, tak to tak udělám bezvadný. No a mám od nich kamaráda Aleška, který staví domy z přírodních materiálů. Toho jsem tam taky potkala, jo. Když mi šlo hlavou, že bych chtěla dom z přírodních materiálů, tak tam přijdu a tam koukám a tam zaparkovaný auto a tam že jo, značka, že říkám, tady někdo staví z domy, ale jo, tady ze slámy staví, no výborný, tak ty mi budeš stavět dům, tak jsem jenom upravila objednávku, říkám, Ališku, tak první budeme stavět maringotku, dům v budoucnu, maringotka potom bude jako hostovský dům, takže, a on jasně, no už to jede, kamarádka architektka zase tam mi udělala návrh maringotky, takže hele, už je koupená ta vlečka s těma kolama, jo, základ už je,
Teďka budu řešit, kamarádka se vrací právě z Tibetu, zítra večer se vrací, takže si dáme sraz, probereme ten návrh, co mi udělala, pak to dám Ališkovi, ten už mi psal, jestli už něco je, že už by začal stavět, aby to náře bylo připravený. A takhle se to celý samo skládá, protože já do toho nestrkám mysl a neplánuju. Já jenom cítím, kam mě to žene, tak dám zadání a jenom se starám o to, abych přes den byla co nejvíc v přítomnosti. Říkám, to je tvůj jediný úkol. Buď v přítomnosti, buď laskavá a nech věci plout. Mimochodem, teď si krásně napopisovala určitý princip. A mám tam jednu otázku. Jak je důležité poslouchat ty signály, které chodí, a nenechat je vyhodnocovat tu hlavu? Takové to, víš, jakože jo. Přišel ti pán, který by ti něco mohl postavit, ale hlava by řekla, ne, to by třeba nebylo úplně vhodné. Jak je to důležité? Bezvadný se to naučit. Se to naučit. Moc pěkná otázka, protože na to se mě ptají lidi na těch přednáškách. Říkají, Sandro, a jak já poznám, že ke mně mluví to moje vyšší já? Že ten nápad, co se mi v té hlavě objevil, že to není z ega, ale že to je z toho mýho vyššího já, že to je to ono, že to je ten, jo, většinou je to to první, co vás napadne. Hmm. To první, co vám vlítne do hlavy, to je, protože to ještě není z té mysli. To není prostě, jo, že tady argument a my z toho poskládáme nějaký rezumé. Ne. Většinou, když je tam nějaká touha po něčem, vidím, že mě to někam žene, tak já, když zadám tu objednávku, tak většinou, co mi první přilítne jako odpověď, tak to je ono. Mm-hmm. Tak to je prostě to vyšší já. To je ta intuice, nebo jak tomu člověk chce říkat. Jo. A opravdu, člověk to zaznamená a chytí to v momentě, kdy je v přítomnosti. To znamená, neřeším nějakou lítost, že probírám nějakou situaci z minulosti, tam jsem to blbě řekla, to jsem nějak blbě toto. To seš v minulosti a to, když ti přilítne nějaký signál, tak to nechytíš, že jo? Protože seš... A nebo máme tu hlavu v budoucnosti, že máme strach z něčeho, co nás čeká. A když se nacházíš buď v té budoucnosti nebo v minulosti, tak jsem zjistila, že nejsem schopná chytit ten signál, protože nejsem v přítomnosti. Hmm. Takže se vlastně snažím, to je dětský princip, že jo, být v té přítomnosti co nejvíc. Někdy mi to jde líp, někdy hůř, už se na sebe za to taky nevstekám. Večer si řeknu, no tak dneska to nebyla úplná šaráda paní Pogorová, ale zítra bude třeba líp. Jo? Prostě jsem na sebe jako hodná a ještě jsem pochopila, že je nádherný, že to je na životě taky moc pěkný, nebo mně přijde moc hezky, že ty, když jsi na něco připravený a on ti přijde nějaký signál, tak ty, když ho nečapneš na poprvé, takzvaně ho prošvihneš, není se vůbec, nemusíš mít strach. Ono to přijde, ta šance přijde jako znova. Prostě ten život dává nám pořád znova, novou a novou šanci, jako tady se znečapnul, dobrý, tak hele, tady dáváme signál. Nečapnul se ještě, nevadí, přijde to po třetí, v klidu, neboj. Jo. Mm-hmm. To znamená, že pak, až budeš mít tu maringotku, tak ty v podstatě můžeš i ty semináře objíždět v maringotce. Ty mi čteš úplně myšlenky. Já vlastně i jsem si říkala, že mě už lidi žádají o soukromí terapie. Že by chtěli jenom paní Pogorová si sama sednout a vlastně popovídat si o tom, co mě trápí. A jenom tím, že vidím, že se to děje na těch přednáškách. Jo. A já zatím nemám, teď momentálně nemám čas, ale ani prostor, kde bych ty terapie vlastně dělala. Nějaký svůj hezký prostor, ne právě tady v Praze, kam bych ty lidi pozvala a vím, že v té maringotce to krásně takhle půjde. Jo. Mm. Já jsem si říkala, že bych ji mohla pojmenovat Všudygotka, ne maringotka, Všudygotka. Mm. A že vždycky ty lidi budu moc pozvat. No, jestli by se to nemělo nakonec jmenovat Maringotka Pogotka. Maringotka Pogotka, viď? Že vždycky tam ty lidi už budu moc pozvat a vidím, jak se to tam vlastně rýsuje. Budu víc v tom klidu, víc v přírodě. A prostě Praha dobrý, ale vidím, jak se mi to opravdu vlastně tady toto životní etapa. Praha byla spojená hodně s herectvím, s tou hereckou kariérou, jo? S tím prostě. Tak vidím, jak se to celý takhle krásně uzavírá. A jak se prostě posouvám do další části života, kdy mám jako dělat prostě něco jiného a to herectví mám brát jenom, že to byl krásný trénink, abych mohla vlastně teďka, no tak super. A možná to tak bude a možná to bude ještě to je další věc, že je bezvadný, že jsem se naučila na tom neulpívat. Že vlastně mně se žije hezky, mně se žije krásně, já jsem strašně spokojená, beru tak velké dobrodružství. A přesně, dřív jsem to měla tak, že jsem někde něco zahlásila, třeba do rozhovoru, že něco nějak bude, a když se to nestalo, tak jsem měla takový, no ale teďka, co ty lidi si budou myslet, když oni třeba si budou myslet, že to nefunguje, když se ti to... A teď to mám,
Tak jestli si někdo bude myslet, že to nefunguje, tak to není tvoje starost, Sandruško, nech to bejt. No, tak to si myslel, že to tak nějak bude, teď se to změnilo, je to jinak, taky je to hezký, je to dobrodružství. Jo. No. Vzhledem tomu, že já jsem ze Severní Moravy, tak jsem jenom chtěl říct, že když už budeš v těch Beskydech, tak i v Ostravě je televize, i v Ostravě jsou divadla a tam jsou taky studia, ve kterých se dá natáčet. Takže člověk nikdy neví, no je pravda, že přesuneš se z Maringotky do studia. Já tam hrávala v Ostravě, Ostrava je moje srdcovka. No, tak jenom, že člověk nikdy neví, jak se to všechno děje. To je pravda. No, no dobře, no tak budeš v Maringotce, no a tak co dál? No hele, mně se to otevřelo do toho, že opravdu jezdím hodně s přednáškama, založila jsem si ten YouTube kanál a to je fakt, já jsem v tom ještě jeliman, to je teďka začátek úplně, jak se to rozjíždí, mně se to děje teďka fakt jako půl roku, kdy to začalo být hodně intenzivní, takže vidím, jak se to teprve jako celý rozjíždí, jak se to jako otvírá a třeba... A není to na jednu Sandru moc? Je to fofr, musím říct, že je to jako velký fofr, speciálně teda teďka ten rok 2022. Hodně lidí mi to i potvrzuje, ten tlak na nás se jako stupňuje, že když člověk nechce projít tou transformací dobrovolně, tak ho to tam normálně nažene jako na sílu prostě, když takzvaně to nejde podobně, tak to jde po zlým. A speciálně rok 2022 cítím hlavně ta druhá půlka roku, já jsem to pracovně úplně jako přepálila. Já se teďka učím vlastně zase říkat jako v klidu, ne, musíš si nechat aspoň jeden den volno. Já jsem 7. prosince, já jsem byla na pyramidách v Bosně na začátku září a od 7. září se mi rozjel pracovní kolotoč. Teďka máme, my když si teď tady povídáme, tak je půlka listopadu, jsme lehce za půlkou listopadu. Já jsem za tu dobu měla asi 5 volných dní jenom. A to je fakt šílený zápřah, šílený. A já jsem pořád někde mezi lidma. Takže to tam ty energie prostě lítají. Já jsem skoro každý večer stojím před plným sálem. Ať už je to buď talk show, nebo přednáška, nebo představení, pak autogramiáda. Každý si chce šahnout na tebe, každý se chce vyfotit, každý chce podpis, každý chce trošku té tvé energie. Jo? A takže vidím, že jak jsem to dokonce i přesto, že se otužuju, tak jsem po 2 letech teď chytla rýmu z únavy. Prostě jsem to přepálila pracovně. Zas. Dřív bych měla přístup, tak to si nezvládla, to si přehnala, neudržela si to volno a měla bych sebemrskačský model. A já mám. Tak si to vyzkoušej, jaký to je, když jsi teda přetažená. Ta duše je radostná, že dělám to, co konečně mám, tak ta je úplně rozpaprčená, ta duše rozradostněná a tělo je unavený. A je unavený tak, že já opravdu ráno se vzbudím a bolí mě svaly. A dřív bych se za to, a teď říkám, však si to vyzkoušel, no se ti to bude hodit, až budeš s někým dělat terapii. Když jsi ten model sama zažila, že jsi to přepálila a neudělala jsi prostě tam ty volna, protože chceš každému vyhovět. Protože máš trošku teďka ten mesiářský komplex, se ti to otevřelo ta energie. Normálně mi to nastoupilo, mesiářský komplex. Celý svět teďka pomůžu, zachráním. Takže se to učím, zase se uklidníme, Sandro, nohama na zem, nemůžeš zachránit, dělej to, co máš. Ta duše, která od tebe má nějakou informaci obdržet, protože jste si to kdysi na úrovni duší domluvili, které se to dostane, ta informace, v klidu, v pohodě, jo. Takže všecko vlastně i ty věci, které bych dřív brala hodně negativně a byla bych nešťastná za to, že se mi dějou a říkala bych si, že jsem to nezvládla, že mě ta zkušenost potkala, tak všecko teďka beru, že je všechno vlastně bezvadný, že se na tom učím a že to jednou budu moct použít nebo už používám při přednáškách, jo, když tam s lidma debatujeme. No a když teda řeknu, vrátím se k té pětce, ano. A to bylo těch 5 dní, které jsi říkala, že jsi měla volno, tak jak teda odpočíváš? Co na tebe funguje? Teďka, jak jsem hodně přetažená, tak mě nejvíc... A teď jsi hodně přetažená? Dneska cítím, že... tak nevypadá, ale jsem trošku unavená. Takhle vypadá prostě nás unavená Sandra. Právě jsem chtěl říct, jak to vypadá. Nevím, jestli bychom normálně tě mohli mít ve studiu, když bys byla odpočinutá. Ne, to bych musel dát šňůrku na nohu a normálně mě také držet jak balónek, abych nemodlítla. Jako jo, jsem trošku unavená, no. Ale takže teďka nejlíp odpočívám tak, že ticho a samozřejmě do přírody, do lesa. Prostě příroda je tak dobrý léčitel, to je tak krásný dobíječ jako baterek. Takže do vody, do lesa? Přesně, voda, otužovačka, to mi dělá hodně dobře. Do lesa,
do ticha nebo do zvuku přírody. Mm-hmm. Protože my, jak žijeme třeba tady v té Praze nebo ve větších městech, já jsem to taky dřív pak přestala vnímat, a teď, jak se nějak jako otvírám, tak najednou vnímám, my tady máme furt zvukový smog. Mm-hmm. Pořád takový... Ano, hluk. To město hučí i v noci, jako, jo. A já jsem najednou to začala víc vnímat. Dřív jsem to, jak jsem to měla zavřený asi, no, tak jsem to nevnímala, najednou to jako vnímám víc, jo. Takže říkám, aha, no tak prostě, takže já, když opravdu si chci odpočinout, tak já potřebuju se dostat do, nemusí být ticho, ale musí být zvuky přírody. Foukání větříčku, šumění větví, ptáčci do toho občas nějaký, prostě zvuky přírody. Tak to fakt mě krásně, a když nemám možnost odjet do přírody, tak se přiznám, že když třeba jsem utahaná, fakt si říkám, nic, lehni si doma, normálně jenom léž, tak si pouštím Schumannovu rezonanci. Mm-hmm. Pouštím si Schumannovku. A to musím říct, že to mi teda krásně funguje. To mm-hmm. úplně mě odstřelí a fakt cítím, jak se začnu normálně, jak kdybych se úplně se rozložím takhle, jak na mikročástky. Prostě, jakože ztratím hranice. Jo. Víš, že najednou normálně mám pocit, splineš. Jako když se... Jo, že se normálně jako spojím s prostorem. A to je teda taky hodně dobrý pocit. Mm-hmm. No. A nějaké cvičení? Něco jako, že bys... Yoga nebo něco? Čověč, jako dělám nějaké protahování, ale spíš dech. Dech, dechové cvičení. Dech je super. Že sleduju prostě, jak mi dech putuje po těle, jak, jo, když se, protože to je úplný základ prostě. Mm-hmm. No. A já krásně sleduju, jak se mi roztahnou žebra, když se pořádně nadechnu, jak jde ten vzduch do bříška. A teď to proženu, představuju si, jak to valí jako tím tělem a do ty krve a to. Takže dechem hodně, jo, dostanu se prostě do úplného klidu a přepnu se do takového meditativního stavu. A to já jsem dřív třeba vůbec meditovat neuměla. Já jsem na to měla, víš, že jsem to nedokázala. Jako se mi podařilo být 20 vteřin fakt jako v úplným zenu, no tak to bylo šaráda pro mě. Mně přišla taková otázka, jestli se meditovat vůbec dá umět. Někomu možná, jo. Mně to nikdy nešlo. Já na to jako, jo. Je to taková, ale jako... mě třeba pomohlo, mě hodně pomohlo, když jsem si přečetla v nějaký Ošově knížce kdysi, že on vlastně vysvětlil, že meditace je to, že jste v přítomnosti. A že meditovat se dá klidně umytí nádobí. Jo. To jo, já se tam ta otázku, co mi přišla, vnímám tak, že jako vlastně to není o tom naučit se to, jo, ale že z nějakého důvodu v určitý moment to prostě začneš tak mít. Že jo, ale asi to tak člověče je, protože je pravda, že mně se to po těch ibogách začalo najednou dít, že najednou to, co pro mě byl problém, dostat se do toho klidu té mysli a to, tak najednou mi to teďka jde. Jo, ne, že bych v tom byla nějaký přeborník, ještě tam rezervičky mám, ale jako vidím, jak ale se malé, to... No. Tak, ale přenastavilo se to, je to fakt jako jiný, to je pravda, jo. Že ono se to tak všecko snoubí dohromady, jak je to všecko vždycky propojený, tak ty, když si začneš probouzet a začneš se spojovat s tím vyšším já, tak ono to má opravdu vliv na všechny ostatní věci v tvém životě a na tvoji realitu, která se prostě začne přepínat, jo. Vidíš, a teď mě ještě napadlo, jak jsem hezky mluvil o tom, že neulpívat na tom, že člověk má nějakou představu, že by něco nějak mělo být, jo, tak já mám hrozně hezký příklad v tom, že já nemám děti, což je pro ženy takový hodně jako tabuizovaný téma, neplodnost, jo, menopauza, sprostý slovo, o tom se nemluví. My jedeme teďka takovou tu kulturu toho, že žena i v 70 by jako mohla být sexy a to. Mně to přijde jako úplná zhovadilost. Mně přijde, že jak muži, tak ženy procházíme nějakými životními obdobími a je krásný, když jako respektuješ věk a energii, která s tím přichází. Že jako začneš opadat. Tak jak je... Ne, ale víš, že třeba my hrozně... My žijeme teďka v době, kdy... Nebo ta západní civilizace jede teďka hodně model, že jako žena by neměla být stará, neměla by mít vrásky, všechny chodí na nějaký ty, že by neměla mít vrásky, že by neměla mít stará. O slově menopauzu se nemluví, protože že to je jako jo, že tam žena jako energeticky nějak upadá. My se vyhýbáme tomu stádiu toho, že z té ženy se stává ta moudrá babička, jo, že se dostane do toho věku, ty stařešiny, která má předávat ty informace a toto. A teďka o neplodnosti, přitom... Zase Lazarev nádherně píše, že když studoval zániky civilizací, říká, je tam několik průvodních jevů. Jeden z průvodních jevů je,
že ženy se stávají neplodnými. Velké procento žen se stává neplodnými. Ta civilizace začíná být energeticky blokována, přestávají se rodit děti přirozenou cestou. Když se podíváš na to, jak to dneska je na západě s plodností žen, přesně se potvrzuje to, co píše Lazarev. Mají ženy, obrovské procento žen má velký problém otěhotnět přirozenou cestou. Takže kliniky umělý oplodnění, to je velký biznis. Protože mám pocit, že ti teď v současnosti pojišťovna platí 2 nebo 3 umělá oplodnění a další už si musíš platit sám. Jedno stojí, myslím, 25 tisíc. To je biznis jako blázen. A velký procento žen má opravdu dnes problém otěhotně přirozenou cestou. Hmm. A teď já. Našla jsem si výbornou parazitoložku, která mě hezky pročistila, třeba dutiny jsem měla ucpaný, taky jsem tady o tom, myslím, mluvila v rozhovoru, říkala mi, to jsou hlísti, to je tady za kořenem nosu, celý život jsem s tím měla problém, furt jsem měla nějaký chrchlání, tohle, nic, za 4 dny mi to frérka vyléčila, parádní, polečila mi celé tělo během asi 3 návštěv a já jsem si totiž myslela, že mi začala menopauza, jsem přišla o periodu, taky to tam říkám a ona mě měřila tou mašinkou a říká, paní Pogodová, mně ty hodnoty, co máte, vůbec neukazují, že byste měla být v menopauze. Takže my vás ještě zkontrolujeme a říká, tak OK, vy máte dole parazity. Jak jste to měla s těhotenstvím? A teď bylo vlastně vidět, jak se mě ptá opatrně, protože pro ženský je to strašně citlivý téma. My o neplodnosti nemluvíme, protože ženy, vidím to, jak žena, když je nějaká neplodná, o tom nikde nemluví, ne to, protože je to, jak kdyby byla jako nějaká špinavá, kdyby měla prostě nějaký cejch, jo, že není jako... Že méně cená. Ano, že není plnohodnotná, protože nemůže mít jako ty děti, tak se o tom nemluví. A já si myslím, že to je špatně. Je to úplně normální téma a je potřeba o tom mluvit. Hmm. A teď ona, tak jsem viděla, jak se mi tak opatrně zeptá, jak to máte s těhotenstvíma a já. Já jsem celý život dělala takovej nevázaný sex, já jsem byla taková tohle, nikdy jsem neotěhotnila. A říká jsem si už nějakých 35, že nějaká jiná žena, že asi se mnou není něco v pořádku, že jiná žena, kdyby to vedla tak jako já, tak by měla 5 dětí a ještě každý by měl tak 5 otců, jo. A smála jsem se. A ona, když viděla, že jsem s tím v pohodě, tak mi řekla. A to mi bylo, to se stalo před rokem přesně, takže mi bylo 46. A ona mi říká, vy jste neplodná, Sandro. Vy nemůžete mít děti. A já, aha, vidíte, to já jsem nikdy nevěděla. Teď už tomu rozumím, proč jsem nikdy neotěhotněla. Kondom jsem viděla jednou v životě, jo, takže jako... A ona říká, no ale tam máte jenom parazity dole, to vyčistíme. A já... A mně nešlo o to mít jako děti. Já naštěstí to v životě jsem měla nějak tak vyřešený, že zrovna jsem to měla v pohodě, že mě přišel život dost zábavný i bez toho. Aniž bych měla vlastně rodinu. Tak jsem vlastně jenom chtěla se pročistit, aby to tělo bylo zdravé. Říkám, tak dobře. Takže mi nasadila 2 antiparazitika. 1,5 měsíce to trvalo, co jsem je brala. Pročistila jsem to tělo. Přišla jsem k ní v únoru tohohle roku. A ona mě zkontrolovala a říká, a vrátila se mi perioda totiž. A ona mi říká, tak to máme hezky zprůchodněný, paní Pogodová, tak si začněte dávat pozor. A já, prosím? A ona, no, začněte si dávat pozor. A já, mě je 46, teď mi za 3 měsíce bude 47, přece já teďka nebudu prvorodička. A ona, no, tak a říkám, vy mi chcete říct, že spousta žen, které nemohou otěhotnět, chodí na ty umělá oplodnění, kde do nich napíchají ty hormony, dostanou tělo do úplné nerovnováhy. Často z toho není dítě, ale rakovina. Chcete mi říct, že ne že všechny, ale spousta, velké procento žen, třeba kdyby si zašli ke kvalitnímu parazitologovi a on je pročistil, takže oni otěhotní a nemusí chodit na nějaký umělý oplodnění. A ona, ano. Říkám, proč se o tom neví? Proč se o tom nemluví ona? Protože je to dobrý biznis. To zase jako, a říkám, aha. A najednou mi přišlo, Sandro, to je tabuizované téma. Je potřeba, aby nějaký ksicht, nějaká veřejně známá osobnost, žena, o tom začala mluvit. Aby se to téma odtabuizovalo. A říkám, tak to udělej ty. Já se za to nestydím, já si nemyslím, že by bylo... Jo. Takže jsem o tom začala mluvit a najednou mi ženy začaly psat, Sandro, dejte mi kontakt na dobrýho parazitologa, protože nás toto trápí, my nemůžeme... Už mi psala i jedna paní, Sandro, tak už čekáme miminko. Jo, dala se mi kontakt na parazitologa, už čekáme miminko, prošlo to, stalo se, perfektní. A teď já jsem měla chvilku model,
Že mi právě šlo, že jak jsem se pročistila, takže aha, Sandro, ale abys ženám ukázala ten model komplet, tak ty máš teď asi otěhotnět, abys i to dítě měla a abys mohla ženám ukazovat, podívejte, je mi 48 třeba, jsem prvorodička, já zdravá, dítě zdraví, jde to, holky, nelámejte nad sebou hůl, že už třeba máte věk, že jako, jo. Čekám trojčátka. Jo, prostě a chvilku, asi měsíc, dva, jsem na tom jako ulpívala, že teda bych to dítě měla mít, abych ukázala celý ten model, jo, že to jako jde a to. Takže chvilku jsem to tam měla a pak jsem říkala, ale lidi to vlastně jedno. Jestli to dítě bude nebo nebude, to vůbec není důležitý. Důležitý je, že ta informace šla ven, že už to prostě některým těm lidem pomohlo, že nám pomáhá, že se to jako děje. A to je na tom perfektní. Ale jestli to dítě se to budeš mít nebo nebudeš, není podstatný. Jo? A to je právě to neulpívání na tom, že já jsem se teď probudil, já mám teďka ten zdravý světonázor nebo něco a teď by to mělo být tak a tak. A když se to nestane, tak se hroutit, že se to nestalo. Ne, prostě to nechat zprůchodněný. Hele, jestli se skrze mě má nějaká bytost narodit, tak se narodí a do toho stejně nemám co kecat. Mým úkolem je jenom udržovat to tělo zdravý, hotovo prostě. No. Takže to se taky teďka hodně učím, že i když jsem se dostala do nějaké fáze prozření v určitých věcech, tak být v klidu a neulpívat na tom, jestli to tak bude nebo nebude. Ne. Fakt mi přijde, že jako jediný, co je mým úkolem, zůstávat v co největším pocitu laskavosti k sobě i ke svému okolí, aby prostě lidem bylo fajn, když mě potkají a život je fakt takhle jednoduchý. To je krásné. Teď jsem přemýšlel nad tím, že potom v komentářích pod tím videem se třeba dočteme za nějakou dobu, že si někdo, nějaká žena tady načetla tady tuhle tu možnost a třeba se budou rodit další děti. No bylo by to krásný, protože samozřejmě ty děti počatý přirozenou cestou, ne tím umělým oplodněním, samozřejmě, že to sebou nese zase úplně jinou energii prostě. Jo? No. To je krása. Člověče, my jsme dokonce možná řekli to nejkrásnější téma možná i nakonec. No to by bylo fajn. Protože jsme tady teďka řešili pokračování života. Vlastně. No. Pokračování života. No. Že vlastně nic není na konci, neustále to pokračuje dál. No. A děti jsou teďka speciálně, teď se rodí takový avataři. Rodí děti s nádhernýma energiema úplně, jo, který jsou fakt jako pro nás velicí učitelé. My jsme jako hodně zasekaní, ještě ta naše generace a to, takže to díky bože za každou takovouhle krásnou dušičku, která se tady teďka vtělí, no. Je to skvělý. Jsem teďka chtěl říct, že kdyby nás tady poslouchali teďka diváci nebo divačky, které toto téma inspiruje, tak aby konali. No, jako, ve svých životech. No, fakt, hledat prostě trošku jiný cesty, než myslím si, že se celkově ten farmaceutický biznis, ono se to začíná tak pěkně sypat, jako pod rukama, je to v pořádku. No, trošku zvolit zase jiný přístup, jako jinou cestu prostě. No, myslím, že návodu jsme dneska tady dali dost. Já ti moc děkuju, protože to bylo opravdu jako hurikán. Máš krásnou a silnou energii, to je moc fajn. Myslím, že jsme to tady všichni moc užili. A já doufám, že jste to užili i naši diváci. Děkujeme za sledování a já ti moc přeju, aby se ti nejenom v životě dařilo, ale bys byla stejně šťastná, tak jako si teď. Já ti moc děkuju za pozvání, měj se krásně a vám přeju taky. Mějte se skvěle a užívejte si života a mějte se rádi, sebe a i svý okolí, užívejte si to. Děkujeme.